Já jsem zrovna po online konzultaci na takém místě, kde to rozrýpali divoká prasata. Já vám to ukážu. Co je tady rozrytý? Jsou tady taky jako různý džuzny a mě to inspirovalo k takovému příspěvku. Jo, tady je to krásně rozrytý. O tom, jak funguje naše mysl. No, tak počkejte. Že jak je to rozrýpaný, rozrytý, jo. Takže i to, co řešíme často na konzultacích, je, že není problém, až takovej jakoby problém, že něco jako nezvládneme, že nevím, vybuchneme, nebo máme nějaký spor, konflikt, nebo je to ultranáročný s dětma a my to jako neustojíme tak, jako bychom si přáli. Tak samotný ten průser, samotná ta sračka, jakoby není až tak velký problém, jako to, jak to potom rozřípeme. Jo, jako to, jak jsme specialisti na to se začít v tom, zvlášť ženy s dětma, jak jsme specialisti v tom začít se v tom rýpat, hňácat, obviňovat se, kritizovat, jak jsme vlastně neschopné mámy, jak to nezvládáme, jak už prostě, jak se chováme úplně stejně jako naši rodiče a to jsme nikdy nechtěli. Takže celý ten prostor rýpání, probírání a omílání toho do kolečka v té hlavě nám potom zabere mnohem víc energie. Z hlediska fungování nervového systému to vypadá asi tak. Náš nervový systém, když je přehlcený a nemá kapacitu na to jednat jinak než navykle, to znamená, když jsme v úzkých, když jsme přehlcení, tak většinou jednáme dle nějaké naší adaptační strategie nebo dle něčeho, jak jsme si to namodelovali jako děti. A často je to jednání, za který se třeba stydíme. Když náš nervový systém nemá kapacitu na to použít nějakou jako strategii, která je laskavější, rozumnější, napojenější, tak to prostě neudělá. A pak se stane to, že si to začneme vyčítat, že to začneme tady se v tom rochnit, jo. Když se v tom rochníme nekonstruktivně, to znamená sebekriticky, začneme se obviňovat, začneme to rozebírat, tak ten náš nervový systém je ještě víc zahlcený. Když je ještě víc zahlcený, tak o to menší má možnost použít nějakou vlastně jakoby strategii, která je v úvozovkách vědomější, kterou bychom rádi použili. Ale abychom použili něco jiného, než to, co důvěrně známe, než je naše jako automatické naprogramování, tak potřebujeme mít ten nervový systém v klidu a v pohodě. Takže když náš nervový systém je přehlcený, je jasný, že může reagovat agresí, může reagovat tak, že se chováme jako kráva nebo vůl. Když je náš nervový systém v klidu, tak nebo v relativní pohodě, tak je tam ten prostor, kde my si vytvoříme tu všímavou pauzu mezi tím podnětem a mezi naší reakcí. Že první věcí, kterou bychom mohli udělat, nebo na kterou si můžeme vzpomenout, když se nám něco nepovede, je ten náš nervový systém, který je přehlcený a je možná otázka, co laskavého můžu pro sebe a pro tu celou situaci udělat. Určitě to není to rochnění a hrabání a vyčítání a házení bahna na sebe a na ostatní, ale možná je tady něco laskavějšího, co můžu udělat pro opětovné spojení, napojení se na sebe, na ostatní. Je dobrý se na to podívat u příkladu třeba hádek nebo konfliktů, ať už s partnerem nebo s dětma. Ta sama hádka, ten samotný konflikt není až tak bolavý. Jo, protože tam jakoby jsme v těch úzkých a jedeme často na těch emocích, řekneme, uděláme něco, co bychom jakoby běžně neřekli, neudělali. Ale mnohem víc bolavý je to odloučení, to odpojení se potom.
To znamená, v momentě, kdy už jako ten konflikt opadne, deeskaluje jemně, tak to, co můžeme zase laskavého udělat, je čím jak nejdřív navázat spojení se sebou, s ostatními. Jo? Protože takový to, když po hádce nebo po konfliktu 2 nebo 3 dny spolu nemluvíme, odpojujeme se a zůstáváme si právě každý ve své hlavě v tom rochnění, v tom prohrabávání těch divočáckých tady údolíček, tak to je vlastně mnohem víc zraňující než ten konflikt samotný. Takže to tady dnešní okénko od divočáků. Já se ještě jednou ukážu, ono je to tady nádherný lesinek. A teďkom týden budu zřejmě nějak bez signálu, jedeme na Rudé moře se prozkoumat podvodní svět s Fílou a Kubou, mýma synama, a nějaký zpravodajství potom pošleme potom, jaký to bylo. A tak. Takže mějte krásné dny, užívejte léta, zkuste minimalizovat rochnění se v divočáckých sračkách a zvědomovat si důležitost napojení a opětovního spojení se sebou, s ostatníma.